Tak co? Tak doraž. Čau. Jak tě dorazíme my? Jo, je to 15. Tak jo. More. Jdete? Hele. Dobří. Dobří chodí. Já bych měl otvírat hubu ještě jednou. OK. Tak nazdar. Čau. Zdravíme všechny pohodoví lidi. Jeden. Nazdar. Jestli nemáš co dělat 15. října, doraž do pohody klubu. Na velké mejdán bude Prago, pičo. A tak jako myslel, ani má slova neznají kompromis. Cesta se za něj ráda schovává a dělá, že nic. Od koneční do koneční je to jízda bez stanic.